hlášení o spoždění vlaku. Drží číslo 963 linky R9. Dopravce České dráhy do stanice Žďárna v Sázavou s odjezdem 19 hodin 6 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Drží číslo 953 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 9 minut je přistaven nástupišti číslo 3 severní část. Prosím o pozor, z důvodu mimořádné události vlak mimořádně nezastavuje ve stanici Praha Libe. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Vysočany. Osobní vlak číslo 8, drží číslo 953 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 9 minut odjede od nástupiště číslo 3 severní část. Prosím pozor, z důvodu mimořádné události vlak mimořádně nezastavuje ve stanici Praha Libe. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Vysočany. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Drží číslo 978 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 59 minut. Bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak LE číslo 1264 dopravce Leo Express ze stanice Karviná hlavní nádraží s příjezdem 19 hodin 31 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train LE number 1264 operated by Leo Express from Gavina, hlavní nádraží, arriving at 19:31 is delayed by 35 minutes. The delay may change. Drží číslo 978 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 18 hodin 59 minut přijede na stopišti číslo 2. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Drží číslo 922 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem 19 hodin 42 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na připojený vlak. Drží číslo 963 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Nutná Hora hlavní nádraží Havlíčkův Brod až Žďár nad Sázavou s odjezdem 19 hodin 6 minut přijede na nástupiště číslo 5 severní část. Vlak Intercity číslo 517 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Zlínov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 19 hodin 34 minut odjede od nástupiště číslo 4 severní část. Prosím pozor, z důvodu mimořádné události vlak mimořádně nezastavuje ve stanici Praha Libe. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Vysočany. The Intercity train number 517 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Synov, Ostrava hlavní nádraží,
and Bohumi. Departing at 19:34, will depart from platform number 4, north section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 13, 70, dopravce RegioJet ze stanice Bratislava, hlavná stanica, s příjezdem 19:51, bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1370, operated by RegioJet from Bratislava, Hlavná Stanica, arriving at 19:51, is delayed by 35 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 976, linky L9, dopravce České dráhy ze stanice Brno hlavní nádraží s příjezdem 19:54 bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 922, linky L10, dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem 19:42 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na připojení vlaku. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 140, linky X1, dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem 19:55, bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 140, service EX1, operated by České dráhy to Praha Vršovice, departing at 19:55, is delayed by 30 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 529, linky X3, dopravce České dráhy do stanice Břeclav s odjezdem 19:45, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 529, service EX3, operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Brno, hlavní nádraží, and Břeclav, departing at 19:45, is delayed by 10 minutes. The delay may change.